1970 se testovací raketa Athena amerického letectva odmlčela. Nezřítila se, nevybuchla, prostě zmizela z každého radaru na planetě. Týmy ji hledali týdny. Nakonec našli její zbytky stovky kilometrů mimo kurz, hluboko v mexické poušti Mapimí. V místě, kterému místní říkají Zona del Silencio, zóna ticha. Vítejte na místě, kde se ticho stává fyzikální silou. Zde analogové hodinky zrychlují. Rádia přestávají hrát. A střelka vašeho kompasu? Ta se začne točit jako vrtule helikoptéry. Zóna leží přesně na 27. severní rovnoběžce. Stejně jako Bermudský trojúhelník, egyptské pyramidy v Gíze a Himalajské vrcholy. Náhoda? Možná, ale teď se podržte. Vědci zjistili, že pod povrchem pouště je obrovské množství magnetitu. Tento minerál dokáže rušit magnetické pole. Jenže množství zde nalezené by stěží odklonilo kompas o pár stupňů. Nezastavilo by ho. Oficiální vysvětlení tedy nesedí. O čem se tu tedy nemluví? Představte si, že jedete autem, vaše rádio hraje oblíbenou píseň, vjedete do zóny a rádio stichne, uprostřed věty, jako by někdo vypnul vysílač. O pár kilometrů dál, ale zase naskočí, jako by se nic nestalo. Mexická vláda zde v 70. letech postavila výzkumnou stanici, aby tento jev studovala. Nazvali ji biosféra. Zjistili, že zóna pohlcuje rádiové vlny. Je to přírodní Faradayova klec o rozloze 50 kilometrů. Ale co ji tvoří? To je záhada. Někteří mluví o starodávném meteoritu, pohřbeném hluboko pod pískem. Důkazy? Žádné nebyly nikdy nalezeny. Místní farmáři, kteří zde žijí po generace, vyprávějí jiné příběhy. Příběhy o podivných světlech na obloze. O ohnivých koulích, které v noci tančí nad horizontem. Mluví o setkáních s vysokými, blondětými bytostmi, a které je žádali o vodu, v jazyce, kterému nerozuměli, ale přesto dokonale chápali. Věda tyto příběhy odmítá jako folklor. Ale v roce 1969, rok před pádem rakety Athena, se stalo něco, co nelze tak snadno smést ze stolu. Na nedalekém ranči dopadl meteorit Allende, největší uhlíkatý chondrit, jaký byl kdy na Zemi nalezen. Jeho analýza odhalila materiály starší než naše sluneční soustava a obsahoval aminokyseliny, stavební kameny života. Přitahuje si toto místo věci z vesmíru? Nebo je to místo, kde vesmír komunikuje s námi? Odpověď na tuto otázku možná neleží ve hvězdách, ale v zažloutlých stránkách lodního deníku, starého přes 500 let. Deníku, který patřil Krištofu Kolumbovi. Zápis z 13. září 1492. Kolumbus a jeho posádka se plaví Sargasovým mořem, hluboko v oblasti, kterou dnes znáte jako Bermudský trojúhelník. Zaznamenal, že střelka jeho kompasu se přestala řídit polárkou. Místo toho se divoce otáčela. Jeho muži byli na pokraji vzpoury. A pak, téže noci, viděli všichni na obloze úžasný ohnivý pás, který se zřítil do oceánu. Učebnice dějepisu to zmiňují jako pouhou kuriozitu, ale nikdy se neptají, co to skutečně způsobilo. A teď se podržte. Místo, kde Kolumbus tuto anomálii zaznamenal, leží na téměř stejné zeměpisné šířce jako zóna ticha. Přesně na té 27. severní rovnoběžce. Další náhoda? Nebo první zdokumentovaný důkaz o síle, která se neřídí našimi pravidly? Přeskočme o 4,5 století do 30. let 20. století. Mexický pilot Francisco Sarabia, národní hrdina, letěl nad pouští Chihuahua. Najednou ticho. Jeho rádio přestalo fungovat. Přístroje se zbláznily. Sarabia to místo nazval věčným slepým bodem na mapě. Nebyl sám. Desítky pilotů hlásili podobné zážitky. Oficiální záznamy většinou byly smeteny ze stolu jako poruchy vybavení nebo chyba pilota.
Je jednodušší obvinit stroj nebo člověka, než připustit, že existují místa, kde naše fyzika selhává. A tady se to stává osobním. Představte si, že jste inženýr v 60. letech. Jmenujete se Augusto Herry de la Peña a pracujete pro ropnou společnost Pemex. Vaším úkolem je najít v této pustině nová naleziště. Vaše jediná spojka s civilizací je vysílačka. Jednoho dne se snažíte spojit se základnou. Nic. Jen šum. Zkoušíte to znovu a znovu. Celé hodiny. Jste naprosto odříznutí. Právě vy, Augusto de la Peña, jste jako první pojmenoval toto místo Zona del Silencio. Zóna ticha. Nebyl to mýtus. Byla to frustrující, hmatatelná realita, která ohrožovala životy jeho týmu. Legenda se zrodila z praktického problému. Ale skutečný poprask nastal až v roce 1970. Když se americká raketa Athena zřítila stovky kilometrů mimo kurz, Washington musel zaklepat na dveře Mexika. Potřebovali získat zpět svou tajnou technologii. Mexická vláda souhlasila, ale za jednu cenu. Chtěli vědět, proč raketa spadla právě sem. To vedlo k založení výzkumné stanice Biosféra. Vědci z celého světa přijeli studovat toto místo. Po letech výzkumu přišli s oficiálním vysvětlením. Pod povrchem zóny se nachází vysoká koncentrace magnetitu a uranu. I tyto minerály vytvářejí magnetickou anomálii, která pohlcuje rádiové vlny. Elegantní, vědecké a má to jeden obrovský háček. Nesedí to. Ano, magnetit v půdě je, ale jeho koncentrace není zdaleka tak vysoká, aby způsobila tak totální kolaps komunikace. Je to jako snažit se zastavit tsunami jedním pytlem s pískem. Oficiální zprávy existují, můžete si je přečíst, ale nikdo se neptá, proč se v nich nikdy neuvádí přesná hustota těchto minerálů v porovnání s jinými místy na Zemi. O této části se nemluví. Vědci se zaměřili na kameny pod vašima nohama a na rádiové vlny nad vaší hlavou. Ale celou dobu možná přehlíželi ten nejdůležitější důkaz. Důkaz, který žil a dýchal přímo vedle nich. Pokud tato neznámá síla dokáže umlčet rádio a zmást kompas, co potom dokáže udělat s DNA? Ta otázka visí ve vzduchu, těžká a znepokojivá. Co dokáže neznámá síla udělat s DNA? Odpověď neroste na stromech. Roste přímo ze země. Podívejte se zblízka. Kaktus Opuntia violacea zde nemění jen barvu. Mění se do odstínu fialové a žluté, které nenajdete nikde jinde na světě. A pak jsou tu želvy. Pouštní želva Gopherus flavomarginatus, která zde žije, je podivně nadrozměrná. Její krunýř je větší, nohy silnější než u jejich příbuzných za hranicemi zóny. Genetické anomálie? Nebo zrychlená evoluce v přímém přenosu? Tohle je hmatatelný, živý důkaz. Důkaz, který můžete zvážit a změřit. Ale oficiální vědecké zprávy o něm téměř mlčí. Proč? Protože je snazší mluvit o mapách a grafech, než o tvorech, kteří se vzpírají našemu chápání. A tak se vědci zaměřili na něco mnohem úhlednějšího. Na neviditelnou čáru obepínající planetu. Ki nazývá se agonická linie. Zní to složitě, že? Ale princip je jednoduchý. Představte si, že máte dva severní póly. Jeden je geografický, pevný bod na vrcholu planety. Druhý je magnetický, neustále se pohybující cíl hluboko v zemském jádře. Váš kompas vždy ukazuje na ten magnetický. Rozdíl mezi těmito dvěma póly se nazývá magnetická deklinace. Agonická linie je jediné místo na Zemi, kde je tato deklinace nulová, kde se geografický a magnetický sever dokonale shodují. Na této linii váš kompas ukazuje skutečný pravý sever. Na počátku 20. století procházela tato linie přímo Bermudským trojúhelníkem. Pro námořníky, kteří se spoléhali na kompas a hvězdy, to byla noční můra. Jejich navigace byla najednou bezcenná. Zdá se to jako dokonalé vysvětlení. Elegantní,
fyzikální a naprosto logické. Ale tady je ten háček, o kterém se v učebnicích nepíše. Agonická linie se hýbe. Doktor Wilfredo H. Ocasio z Univerzity v Portoriku potvrdil, že se každý rok posune o několik stupňů na západ. Už dávno není v Bermudském trojúhelníku, přesto tam lodě a letadla stále mizí. Vysvětlení, které fungovalo v roce 1920, je dnes k ničemu. Takže věda přišla s další teorií, s něčím mnohem silnějším. S řekou uprostřed oceánu. Golfský proud. Je to kolosální dopravní pás slané vody, široký 80 kilometrů, který se valí rychlostí až 9 kilometrů za hodinu. Jeho síla je nepředstavitelná. Přepraví více vody než všechny řeky světa dohromady. Představte si, že se malé letadlo zřítí do těchto vod. Proud by jeho trosky rozmetal na tisíce kusů a odnesl je stovky kilometrů daleko během jediného dne. Zmizení by bylo dokonalé. Beze stopy. Opět skvělá teorie. Problém je, že vysvětluje jen polovinu příběhu. Golfský proud může pohltit loď, může odnést trosky letadla, ale nedokáže vypnout rádio. Nedokáže zmást přístroje ve výšce 10 kilometrů nad hladinou. A teď se zamyslete. Co má proboha společného oceánský proud s vyprahlou pouští v Mexiku? Vůbec nic. Přesto se anomálie v zóně ticha a v Bermudském trojúhelníku nápadně podobají. Obě leží na té prokleté 27. severní rovnoběžce. V obou případech selhává komunikace. V obou případech se kompasy stávají nepoužitelnými. Věda nabízí 2 různá vysvětlení pro 2 různé problémy. Jedno pro oceán, jedno pro poušť. Ale nikdo se neptá, co když to není dvojí problém? Co když je to jeden a ten samý jev, který se projevuje na 2 různých místech? Oficiální vysvětlení jsou jako záplaty na díře, která se neustále zvětšuje. Jsou to pokusy aplikovat známá pravidla na místo, které žádná pravidla nerespektuje. Takže tu máme agonickou linii, která se pohnula. A golfský proud, který neovlivňuje rádiové vlny ani pouště. Vědci se tak usilovně snažili najít odpověď v zemi a ve vodě. Ale co když celou dobu přehlíželi ten nejzřejmější směr? Co když tyto zóny nejsou jen geografické anomálie, ale cíle? Cíle. Pokud jsou tato místa skutečně cíly, pak lidé, kteří v nich zmizeli, nejsou jen oběťmi náhody. Jsou svědky a jejich příběhy nejsou jen varováním. Jsou důkazem. Důkazem, že v určitých částech světa existuje síla, která si nehraje podle našich pravidel a bere si, co se jí zlíbí. Bez vysvětlení, bez slitování. 4. března 1918 přepravní loď amerického námořnictva USS Cyclops opouští Barbados. Je to kolos, více než 165 metrů oceli naložené 10 800 tunami manganové rudy. Na palubě je 306 členů posádky a cestujících. Loď se už nikdy neobjevila. Nevyslala žádný signál SOS. Žádné trosky se nikdy nenašly. Prostě zmizela. Zmizela z povrchu zemského. Oficiální zpráva námořnictva je strohá. Uvádí se v ní, že ztrátu lodi nelze připsat žádné známé příčině. Přečtěte si tu větu znovu. Ne nehoda, ne bouře, ne nepřátelská akce. Prostě nic. 306 rodin čekalo na dopis, který nikdy nepřišel. Na vysvětlení, které nikdy nedostali. A tady je ta část, o které se málo kdy mluví. Prezident Woodrow Wilson, který znal osobně kapitána lodi, později řekl, jen Bůh a moře vědí, co se stalo s tou velkou lodí. Ale co když to nebylo jen moře? Přeskočme o 27 let dopředu. Na 5. prosince 1945 5 torpédových bombardérů amerického námořnictva, známých jako Let 19, startuje z Floridy na rutinní cvičný let. Vede je zkušený instruktor, poručík Charles Taylor. Počasí je klidné, viditelnost perfektní. A pak
Začne chaos. Představte si, že jste v kokpitu. Slunce svítí. Pod vámi je klidný oceán. Ale vaše kompasy se najednou zblázní. Oba. Hlavní i záložní. Ukazují nesmysly. Podíváte se ven a nepoznáváte ostrovy, které byste měl znát jako své boty. Všechno je špatně. Hej, vaše realita se rozpadá v reálném čase. Přesně to se stalo letu 19. Záznamy rádiové komunikace jsou mrazivé. Hlas poručíka Taylora je zprvu klidný, pak zmatený a nakonec plný tiché paniky. Nemůžu určit směr. Všechno je divné. Oceán nevypadá tak, jak by měl. Jeho poslední zaznamenaná slova, než se spojení přerušilo, byla: vypadá to, že vstupujeme do bílé vody. Jsme úplně ztraceni. Bílá voda. Co to znamená? Nikdo neví. Ale počkejte, to není všechno. Námořnictvo okamžitě vyslalo záchranný letoun Martin Mariner s 13člennou posádkou, aby let 19 našel. 20 minut po startu se i tento letoun odmlčel. A také zmizel beze stopy. Ten den se nevrátilo 6 letadel a 27 mužů. Ne kvůli bouři, ne kvůli technické závadě. Zmizeli na jasné obloze. Vědci se snažili přijít s logickým vysvětlením. Jedna teorie mluví o takzvaných vlnách zabijácích, rogue waves. Jsou to monstrózní osamocené vlny, vysoké až 30 metrů, které se mohou objevit z ničeho nic i na klidném moři. Taková vlna by mohla pohltit loď jako USS Cyclops během několika sekund. Bez varování, bez šance na vyslání nouzového signálu. Je to děsivá, ale reálná hrozba. Jenže monstrózní vlna nevysvětluje, co se stalo letu 19. Nevysvětluje, proč se 5 letadel najednou ztratilo na obloze. Nevysvětluje selhání kompasů a zmatené hlasy v rádiu. Vysvětlení pro oceán selhává ve vzduchu. A vysvětlení pro vzduch selhává v poušti. Stále stojíme před tou stejnou otázkou. Co spojuje tato místa? Tyto příběhy nejsou jen historické záznamy, jsou to lidské tragédie. Představte si tu tichou hrůzu rodin, které se nikdy nedozvěděly pravdu, tu prázdnotu, kterou nelze zaplnit. Oficiální zprávy byly uzavřeny, spisy uloženy do archivu, svět šel dál, ale pro ty, kteří zůstali, ticho nikdy neskončilo. Jejich otázky stále visí ve vzduchu, stejně nezodpovězené jako v roce 1918 nebo 1945. Možná bychom měli přestat hledat odpovědi v geologii nebo meteorologii, možná bychom měli naslouchat těm hlasům. Hlasům, které popisují oceán, který nevypadá tak, jak by měl. Hlasům, které mluví o bílé vodě. Možná to nejsou jen zóny ticha. Možná jsou to zóny, kde promlouvá něco jiného. Něco, čemu ještě nerozumíme. Ztráta 306 námořníků na lodi Cyclops a 27 letců z letu 19 není jen statistika. Je to vzkaz. Zpráva v láhvi, vyvržená na břeh času, která nám říká, že naše mapy jsou neúplné a že existují vlny mnohem nebezpečnější než ty z vody. Ale co když ty síly, které si je vzaly, stále čekají? Co když jsou tyto zóny jen místa? A kde se závoj mezi světy na okamžik stenčí? A co se stane, až se stenčí příště nad vámi? Co když se trhá pod vašima nohama? Odpověď možná není ve hvězdách, ale hluboko na mořském dně, pod tlakem, který by vás rozdrtil na prach. Zde, v chladné tmě, leží něco, čemu vědci říkají metanhydráty. Představte si led, který hoří. Metan, plyn, uvězněný ve zmrzlé kleci z molekul vody. Stabilní. Dokud se něco nezmění. Stačí nepatrný nárůst teploty nebo pokles tlaku a tato stabilita se zhroutí. A teď si to představte v praxi. Na dně oceánu se uvolní obrovská bublina metanu. Ne malá, gigantická. Stoupá k hladině a voda nad ní doslova vře. Hustota vody v této oblasti klesne tak dramaticky, že jakákoliv loď, která se nad ní plaví, ztratí veškerý vztlak. Prostě se propadne. Jako kámen. Bez varování. Bez času na vyslání
SOS. Za pár minut je pryč, pohlcená oceánem, i který na okamžik přestal být vodou. To by mohlo vysvětlit osud lodi USS Cyclops a jejich 306 mužů. Žádná bouře, žádná kletba, jen fyzika, krutá a okamžitá. Ale co letadla? Co let 19? Ta bublina se nezastaví na hladině. Metan je lehčí než vzduch. Vystřelí do atmosféry jako neviditelný gejzír. Vytvoří obrovský mrak plynu, který dusí motory tím, že vytěsní kyslík. Nebo ještě hůř. Jediná jiskra z motoru bombardéru by tento mrak proměnila v pekelnou ohnivou kouli o průměru stovek metrů. To by vysvětlovalo, proč se nenašly žádné trosky. Nebyly žádné, jen prach. A možná to vysvětluje i ta poslední, zmatená slova pilota o bílé vodě. Přesně tak vypadá hladina oceánu, když z ní unikají miliony kubických metrů plynu. Je to elegantní teorie a má podporu. Vědci z US. To Geological Survey potvrdili existenci masivních ložisek metanhydrátů právě v oblasti Bermudského trojúhelníku. Zdá se, že záhada je vyřešena. Jenže je tu jeden problém, o kterém se v populárních článcích nedočtete. Neexistují žádné důkazy o tom, že by k tak masivnímu úniku plynu v této oblasti došlo v posledních 15 000 letech. Teorie je perfektní, jen se pravděpodobně nikdy nestala. A co je ještě důležitější, tato teorie absolutně nevysvětluje, co se děje stovky kilometrů od moře, uprostřed Mexické pouště. Zóna ticha nemá žádné metanhydráty. Přesto se zde kompasy a rádia chovají stejně podivně. Zůstáváme tedy u stejné otázky. Co spojuje tato místa na 27. rovnoběžce? Strávili jsme desítky let hledáním odpovědí v kletbách, mimozemšťanech a zapomenutých technologiích. Pak jsme hledali odpovědi ve vědě, v geologii a fyzice. Možná, že smyslem těchto míst není, abychom je pochopili. Možná je jejich smyslem připomenout nám, že existují síly mnohem starší a větší než my. Že i v našem zmapovaném, satelity sledovaném světě stále existují místa, kde končí naše pravidla a začíná skutečné tajemství.